Tak dobrý den, děkuji, že jste přišli. A já se pokusím vás provést gameplayem své hry After Glitch, což, jak jste si všimli, je hra z pohledu třetí osoby, kdy chodíte s astronautem. A já budu hrát a budu teda nějak komentovat, nebudu to zdržovat. Když jsem tu hru dělal, tak jsem si říkal, že udělám mainstreamovou hru s astronautem, kterou všichni pochopí. A tak nějak mě to 2-3 roky nebavilo, až jsem udělal hru, kterou zase půlka lidí třeba nechápe. A objevíte se vlastně s astronautem na nějaké planetě zavodněné a většina lidí, co se takhle někde objeví, tak jdou automaticky třeba dopředu. A jejich první kroky vedou k nějakému bodu, který je zaujal. Jdou dál. A vlastně zjistí, že se teleportovali nějak zpátky. A v tuto chvíli už se hra u diváků láme na několik kategorií. Viděl jsem hráče, kteří chodí dál a dál, třeba 20 minut pořád rovně a potom hru vypnou. Pak jsou hráči, kteří se rozhlídnou kolem sebe a zjistí, že asi to není to, co by měli dělat. A chodí druhým směrem a chodí dalších 20 minut a pak to vypnou. A pak jsou hráči, kteří si třeba všimnou, že kolem vidí nějaký astronauty, což tady je nějaká interpretace sebe samotného. A takže vlastně postupem času by měl ten hráč zjistit, že když pozbírá ty svoje ega, tak se dostane ve hře dále. A vlastně celý ten svět, který jsem se snažil koncipovat ze začátku tak nějak uchopitelně a realisticky, se začíná rozpadat. Mě vlastně nejvíc zajímaly paralelní světy, čtvrtý rozměr. A velmi jsem se opíral třeba o dílo Salvadora Dalího Corpus Hypercubus, což je takový Ježíš Kristus ukřižovaný na Tesseractu. A tím hlavním symbolem, který je pro mě důležitý, je hyperkrychle. Její síť rozložená v prostoru, která tedy vypadá tak nějak takhle. Když byste rozložili krychlí ze čtvrtého rozměru, dostanete tento objekt. No a postupně, jak jsem se vzdaloval té mainstreamové produkci, tak mě začalo bavit hrát nějak s prostorem, s perspektivou, což bylo asi to, co bylo za těch 7 let vývoje, i když to tak nevypadá, pro mě nejzábavnější. Takže třeba tohle osobně je jedna z mých nejoblíbenějších scén. Vlastně doteď si pamatuju, když jsem ve 3 ráno přišel tady na tenhle koncept, jak si hrát s tím prostorem. A opět vlastně sbírám astronauty. Vlastně tato scéna třeba funguje jako nějaký hub, kde vlastně člověk by měl zjistit, že postupně mizí ti astronauti, kteří jsou nějakou bránou do těch dalších paralelních světů, v kterých on se vyskytuje. Takže vezmeme třeba tady tohoto. A vlastně, když se dívám zpětně, tak nejvíce problémové pro hráče byly právě ty scény s tou vodou, kdy je možná na ně nějak moc vizuálních podnětů.
tak třeba tady to nebudu zdržovat, ale postupem času zde bylo možné zjistit, že ostatní tři směry jsou v podstatě repetitivní a jen v tom jednom existují nějaké odlišné objekty. Takže spíše to o nějakém chycení vizuálu a nějak se poprat s tou vizualitou a zjistit, kde je ten klíč k tomu postupu. Vlastně už v prvních fázích by měl hráč zjistit, že sbírá ty své vlastní alter ega, dejme tomu. Takže tady nám zmizel astronaut už v té bráně, tamhle nám zmizel. Vlastně některé scény jsou inspirované mým předchozím titulem, který se jmenoval Rememoried a byl hodně o snech a o těch snových krajinách. Takže tady je třeba takový odkaz na tu minulou hru. Právě teď v té scéně existují takové lokace, které vlastně vám pak zrcadlí vše kolem. A jsou tam takové lokální ložiska třeba. A s tím zrcadlením jsem pracoval vlastně dále i v dalších scénách. Tak a vlastně po čase zjistíme, že všichni astronauti i v tomhle jakémsi hubu vlastně mizí a zbývá třeba už jen jediný. A opět voda a opět jedna z problémových úrovní, kdy vlastně lidé už taky třeba hru zdají. A že ve všech směrech vidí čtyři bloky a když se otočí, tak vlastně dojde k nějakému vortexu. A tady vlastně navazují taky tak nějak na Rememoried, vlastně k tomu vortexu dochází, pokud člověk uvidí a pak přehlídne svůj cíl. Takže a tady, když napovím, tak člověk zjistí, že vzadu jedině v tom bloku jsou dveře. A pokud se na ně podívá, ale pak už ztratí ten blok z dohledu, tak dojde k té spirálovitosti. Takže to by mělo být nějakým vodítkem pokračovat dále. Vlastně celá ta hra byla zamýšlená jako taková relaxační procházka. Ovládá se jenom čtyřmi klávesami WASD, na konzolích je to pouze levá páčka, takže není potřeba žádné další klávesnice nebo páčky. Astronaut vlastně ani neběhá, chodí svým tempem, po případě v jiných úrovních létá. No a mě bavilo jít dál a dál, a vlastně dekonstruovat ten prostor, dekonstruovat ten čas, zjišťovat, jak vypadá nějaká stopa času. Pořád tam v pozadí měl být nějaký odkaz na mimozemskou civilizaci.
ale čas a prostor je to, co mě vlastně zajímalo nejvíce. Zároveň člověk musí mít otevřenou mysl a oprostit se v podstatě od veškerých racionálních myšlenek a nějakého hledání logického postupu, i když si myslím, že ty klíče pak logicky jde odvodit v celé hře. Je to fakt jenom o pozornosti a o tom, jak jste vizuálně naladění třeba číst nějakou výtvarnou věc. Takže tady jsme vlastně už vyzobali v uvozovkách všechny astronauty a zpátky se jít nedá, takže člověk pokračuje tady k tomu novému zjevenému. Třeba v této úrovni stačí taky vlastně vidět všechny planety a nějak na ně zapomenout. Dostáváme se z nějakého úvodu do druhé části hry. Kde by měl hráč zjistit, že vlastně branami tentokrát jsou létající talíře. A čím jdete dále, tak tím více mě zajímalo, jak vlastně se zbavit té reality a postupně nějaké fotogrametrie, s kterou jsem pracoval právě kvůli té uchopitelnosti té vizuality, aby se i v tom abstraktním směru měl člověk stále čeho držet. Vlastně někdy jsem šel s tou vizualitou až na hranu únosnosti, že těch vizuálních podnětů je opravdu mnoho. A to, co vlastně jsem chtěl od toho hráče nebo diváka, je, aby se zadíval pořádně do nějakého detailu a dekodoval ten svět a tu cestu kola. Vlastně herní doba se pohybuje od 1 do 3 hodin, ale vlastně co se vyrojili videa na YouTube a když člověk hraje s návodem, tak se klidně na speedrunu dostane i na 30 minut. Takže ten zážitek je diametrálně rozlišný, pokud víte, co máte dělat a pokud nevíte, co dělat. Tady v této úrovni třeba vodítkem
jsou opět jako oranžové sloupy, žluto-oranžové, nebo přímo taková mapka na tom nebi a podle těch linek, kde se kříží, člověk našel ten bod potřebného styku, dotyku. Vlastně i v tom sci-fi mě to pořád táhlo k nějaké té snové poetice a tomu směru. A tato úroveň třeba byla taky občas problematická pro někoho, protože zde jste vynášení partiklama nahoru, ale hned ze začátku to nemusí být úplně jasné, takže hráč se většinou vydal dál do prostoru a postupně zjistil, že začíná se propadat níže a níže. A ty kostky, co vás vynáší, jsou vlastně taky docela jemně načrtnuty. Takže pokud se zdálíte moc, tak tady zbývá už jen nechat se propadnout do těch nížin. A opět sbírat ty astronauty. Tak v dálce je astronaut úplně nahoře, takže je potřeba nechat se vynést těmi krychlemi. Tak a vracíme se do nějakého hubu a vlastně jeden z těch létajících talířů už nám zmizel. A můžeme jít zkusit další bránu. Opět úroveň, kde jsem tu vizualitu se snažil dostat až na nějaký okraj únosnosti. Zkreslovat třeba perspektivu. Což se děje u těch trojúhelníků, co tvoří nebe. A vlastně, abych hráče neznudil, tak jsem se snažil pořád ke každé scéně přistupovat jak k nějakému obrazu. Takže vždycky jsem si jakoby namaloval obraz. V podstatě měl jsem statickou scénu, ve které stojí astronaut. A až následně jsem řešil, co se v té scéně bude dít a jak proplouvat tím prostorem. Ale vždycky ten přístup byl prvotně jako namaluj obraz. Vlastně tohle je třeba taky jedna z mých nejoblíbenějších scén. A
vlastně už ty krychle, ve kterých člověk proplouvá, se objevily právě už před 7 lety v Rememoried. Ale ten koncept tam byl asi tak jako na 3 minuty gameplaye. No a jelikož jsem pracoval pořád s tou figurací a tak nějak výtvarně, když jsem zpracovával celé to tělo, tak mě zajímala vlastně i ta hlava. A v dnešní době fotogrametrie a dobrých shaderů by bylo škoda si s ním nějak nepohrát. Takže vlastně tenhle koncept hlavy už jsem měl připraven několik let, dá se říct, a objevil se i třeba tady v brněnském vydacentru, když jsem měl s Vojtěchem Vaňkem instalaci 5 hlav, které člověk ovládal rukama bezdotykově a oni se různě natáčeli, tak to jsem vlastně si tam vypůjčil už ze hry, na které jsem pracoval, což byl Afterglitch. Podobně jsem pracoval vlastně i s tím hubem, takže pak jsem úplně vypustil vodu a nechal nějakou digitalizovanou zemi, z čeho jsem měl radost. Opět to zrcadlení je něco, co mě vždycky na hrách přitahovalo. Zároveň jsem vycházel ze sci-fi 70. 80. let a určitě vidět i inspirace vesmírnou Odysseou, takže nějaký monolit v nějakém pokrouceném stavu. Bylo to první, co mě přišlo na mysl a zároveň jsem díky té uchopitelnosti chtěl držet místy i tady nějaké to trochu klišé, dalo by se říct, toho retro sci-fi. A vlastně dřív jsem měl připraveno daleko více scén, třeba i tohoto rázu, ale přišlo mi, že už je toho na diváka, po případě hráče, mnoho. Takže vlastně před vydáním jsem dokonce hodně ořezával, i za cenu, že ta hra bude mít kratší herní dobu, než by možná bylo třeba. A hodiny mi ukazují, že už bych měl tady skončit. Tak se vlastně rozloučím tady tou scénou, která je zase zpětně modifikovaná. Člověk musí pracovat s tím vzestupem, s tím pádem, s nějakým časováním toho letu.
Tak, tím se s vámi loučím a děkuji moc za pozornost.